Dobrý večer, všechny vás zdravím a jsem ráda, že jsme se zase po měsíci sešli na společném webináři. Dnes ho uděláme trošinku jinak, mám pro vás takové tři, dalo by se říct, oddělené celky. Začneme aktualitou. Již za pár dní se nám přiblíží olympijské hry, které začnou v Riu. A v poslední době se hlavně v souvislosti s nimi také mluví o dopingu. A proto mě napadlo, že bych vám mohla připomenout jednu věc, která se nás týká a o které jsme už dlouho nemluvili. Naše výrobky, jak víte, zvlášť některé užívají sportovci velmi úspěšně a velmi často, jak ti rekreační, tak také vrcholoví. I těm vrcholovým sportovcům naše výrobky fungovaly tak, že vlastně nemohli uvěřit, že tam nemáme, že do nich nějak nepřidáváme tajně nějaké zakázané látky. A protože tomu tak samozřejmě není, tak jsme dali naše výrobky k dispozici velmi přísné kontrole antidopingového výboru. Protože upřímně výsledek byl jasný předem a ten vlastně zní, že výrobky Nutrabona neobsahují žádné nepovolené látky a mohou je tedy s úspěchem užívat i sportovci a třeba přímo na olympiádě. A tento výsledek máme od antidopingového výboru černý na bílém. Vysoká účinnost těch našich preparátů je dána pouze pochopením a respektováním pravidel přírody, a to se vší pokorou, a kopírováním přírodních zákonů. Odměnou je samozřejmě potom ta vysoká účinnost preparátů, protože respektujeme to, co jsme vlastně od té přírody dostali. A kterých výrobků se to konkrétně týká? Asi nejvhodnější pro sportovce je Revitin 365. Ten je jednak udržení vysokého výkonu a dlouhodobého výkonu a také ochraně těla před volnými radikály, protože sportovci absurdně, zvláště vrcholoví, jsou hodně zatěžováni volnými radikály a může to způsobovat celou řadu problémů. Čili tady vlastně jim to nahradí několik účinků. Několik účinků vlastně mají v jednom výrobku. Důležitý je Nutratin. Nutratin byl původně vyvinut také pro sportovce, a to z toho důvodu, že on výrazně zrychluje reakce, přenos reakcí z mozku do svalů, a to sportovci potřebují, zvlášť u některých sportů. Nesmírně důležitý je Gelasil. Ten je důležitý pro ochranu a regeneraci také po sportovních výkonech i jinak, kloubů, vazů i šlach, se kterými řada sportovců má velké problémy a musí si je chránit. No a pochopitelně také Nutrabona Simba, a to pro dobrou výživu těla a vstřebání všech důležitých živin. Sportovci musí dbát na výživu, na dobrou výživu, aby mohli podávat vysoké výkony, protože zátěž pro tělo je veliká. U všech těchto výrobků máme certifikát antidopingového výboru, že skutečně neobsahují, znovu opakuji, žádné zakázané látky a sportovci je mohou s úspěchem využívat i ti vrcholoví. To, co my ctíme v Nutraboně, je, že všechno musí být fair, vždycky se nám to vyplatilo. Pokud děláme to, co děláme fair, také přijdou férové účinky a férové výsledky a to se vždycky všem vyplatí. Teď bych vám ráda odpověděla na dotaz, který se týká Campylobactera. Dotaz zní, už víc než týden mám průjmy, našli mi tuhle vestii a doktorka tvrdí, že na to žádné léky nejsou a organismus se s tím musí vypořádat sám. Můžu ho nějak podpořit? Já bych vám napřed řekla něco malinko o tom Campylobacteru. Campylobacterus je bakterie, která se vyskytuje velmi často. Je dokonce dvakrát častější než mnohem známější salmonelóza. Obě tyto bakterie způsobují opravdu velice nepříjemné průjmy. Projevuje se tedy, jak jsem řekla, průjmem, který opravdu, opravdu nevoní. Ale může se samozřejmě vyskytnout následně i horečka nebo zvracení, bolesti hlavy, bolesti břicha, které mohou být doprovázeny až kolikami. Zdrojem nákazy jsou zvířata, teplokrevná zvířata. A nejčastěji ten Campylobacter pochází z drůbeže. Dokonce jsem se dočetla, že většina syrových kuřat je touto bakterií kontaminována. A pochopitelně nejčastější výskyt je v letních měsících, kdy jsou jednak ideální podmínky samozřejmě pro růst všech bakterií a mikroorganismů a také proto, že trošku měníme životní styl a třeba grillujeme a podobně.
Ta nákaza kampylobakterem se projeví obvykle za 2 až 5 dnů po požití té infikované potraviny a nákaza trvá v průměru přibližně tak od 4 do 10 dnů, pak se toho člověk zbaví. U dětí a u lidí s oslabenou imunitou může být průběh těžší. Samozřejmě při závažnějším průjmu nebo déle trvajících příznacích, když je člověku hodně špatně, je rozhodně doporučuji navštívit lékaře, který může předepsat v těch vážných případech i antibiotika. Tak to je samozřejmě věc lékaře. Ovšem my můžeme při těch lehčích nákazách nebo v průběhu, když začíná vlastně ta infekce, udělat spoustu věcí sami. U kampylobakteru a u průjmových onemocnění je největším problémem vlastně dehydratace, ztráta vody z těla a také minerálů, pochopitelně. Proto na prvním místě je potřeba opravdu hodně a důkladně pít a dodat minerály. V tomto případě je samozřejmě naprosto optimální a ideální nápoj Revitin, který jednak obsahuje spektrum minerálů, které jsou nastavené tak, aby odpovídaly poměru, který je v lidské krvi. To znamená, že je to naprosto fyziologická záležitost. Zředit si ho můžete jakkoliv chcete, můžete si to dát třeba do 2 litrů a vypít to, takže hydratuje, vody dostanete dost. Co je ještě navíc, že on vlastně posiluje imunitu díky složkám, které jsou tam obsaženy a navíc díky svým antioxidačním účinkům chrání organismus před volnými radikály, kterých vždycky při každé nemoci bez rozdílu vzniká nadbytek, tím samozřejmě podporují tu nemoc, prodlužují dobu trvání, zhoršují, oslabují organismus a tomu právě Revitinem můžeme také na pomoci, aby k tomu nedocházelo. To znamená, že můžeme klidně říct, že Revitinem v podstatě zabijete 4 mouchy 1 ranou. Co je dále velmi důležité, je podpora střev a zvýšení imunity. A tady samozřejmě optimálně funguje Nutrabona Simba. Většina z vás ji má vyzkoušenou, nebo určitě se poraďte se sponzorem, bez Nutrabony Simby by to nešlo. Čili to je v průběhu té nemoci, nebo když jsme nakažení. Ale co je samozřejmě naprosto zásadní a nejpodstatnější, je opět prevence. Zase o ní budeme mluvit. To znamená, abychom té nemoci předešli a pokud možno, se vůbec nenakazili a neskomplikovali si tím třeba dovolenou nebo cokoliv jiného. A to závisí na dobré imunitě organismu a na dobrém stavu střev, což je navzájem propojeno. To nám pomůže vyhnout se mnoha a mnoha obtížím, které bychom jinak třeba mohli prožít, také nemuseli, ale mohli. Čili to je nejdůležitější, když jsme doma, ale dvojnásob důležité je to na dovolené, protože tam samozřejmě každý problém, který musíme řešit, je mnohem složitější. V každém případě, čím aktivněji uchopíme své zdraví do svých vlastních rukou, tím budeme ve větším bezpečí a budeme mít víc možností užít si šťastný život a to je asi také poslání Nutrabony. To bychom si přáli. Ještě bych vám k tomu dala jednu takovou radu, protože teď právě je doba grilování a ten kampylobakter je právě často, může člověk dostat z grilovaného masa, když není dostatečně tepelně upečené, zvláště si rádi pečete nějaké plátky, stejky z kuřecího masa na grilu a podobně. To správné propečení masa při grilování je důležité samozřejmě nejen pro zdraví, ale také, abychom si pochutnali a o to taky jde. To taky patří mezi ty kvality života, ale to propečení se nesmí přehnat. Na to si dávejte pozor, protože pokud se maso připálí, tak opravdu ho nejeste, to připálené maso, protože tam potom vzniká celá řada zase škodlivých látek, vysloveně jedovatých, jako jsou například nitrosaminy a ty se potom mohou z toho dlouhodobého hlediska projevit velmi negativně třeba karcinomem a podobně a o to nikdo z nás pochopitelně nestojí. Podle britských potravinářských norem má být teplota uprostřed masa přibližně 70 stupňů Celsia a to alespoň po dobu 2 minut. To není ani moc, ani málo. Dnes není problém koupit si teploměr do masa, stojí to pár korun, takže bych to doporučovala. A ještě jeden tip vám dám. Marinování masa, ať už je to třeba v pivu, červeném vínu, olivovém oleji a podobně, údajně snižuje tvorbu těch nebezpečných látek, takže vyzkoušejte to. A teď bych vám řekla jednu příhodu. Moje kamarádka Mirka se vrátila z dovolené z Chorvatska, kde byla s vnoučaty. Jeli tam autobusem a začalo to hned za hranicemi. Starší vnuk začal zvracet,
Takže ho nadopovala kinedrilem, kluk samozřejmě zmalátněl a zvracet přestal. Jenomže kamarádka si přečetla možné nežádoucí účinky a ty opravdu nepotěšily. A není divu, když jde o vnuka. Pak byl chvíli klid, dojeli na dovolenou a mladší vnuk neví, z čeho to vůbec bylo, prostě dostal v polovině pobytu průjem. Takže s ním strávila 3 dny sprintem mezi pláží a nejbližšími záchodky. Samozřejmě většinou naštěstí teda byli některý většinou volný, aspoň jeden volný. Pohyb jí určitě prospěl, protože má sedavý zaměstnání, tak ho potřebuje. Jenomže následoval další příbalový leták. No, prostě si to užila. Naštěstí tam byl jenom týden, nakonec byla ráda, že se už vrátila, může zase děti relativně v pořádku předat dál. Takže po letech přišla a zeptala se, jestli máme něco, co funguje a nemá to žádné možné vedlejší účinky. Ona zanedlouho totiž odjíždí s přítelem na dovolenou, tak si přišla pro výrobky a už nechce riskovat a chce si tu dovolenou tentokrát užít. A o to, co jsem jí doporučila, se s vámi podělím a ještě přidám něco navíc. Ten balíček na dovolenou, který jsem jí tedy doporučila, začíná vlastně cestou, protože její trable s vnoučaty začaly na cestě. Musíme se přece jenom na tu dovolenou nějak dopravit a je zcela jedno, jestli jedeme autobusem, vlakem, letadlem. Samozřejmě pak můžeme třeba jet část cesty i lodí a podobně. A tam řada lidí trpí a může trpět na kinetózy, nejenom děti, ale také dospělí. Po těch lécích, které působí proti kinetózám, je většinou snížená koncentrace, chce se spát a samozřejmě je zakázáno řídit auto, takže pokud to postihne řidiče, tak může nastat veliký problém. Naši zákazníci mají dlouhodobě pro tyto případy, to znamená žaludeční nevolnosti, ať už je to mořská nemoc nebo v těch různých dopravních prostředcích, vyzkoušený gastronut, který podle nich na to funguje, podle zkušeností, které mají a hlavně nemá vůbec žádné vedlejší účinky a bez problému ho mohou i řidiči. Další výhodou samozřejmě je, že obsahuje pouze přírodní látky a nezatěžuje organismus. A ještě tady mám jeden tip pro ty, kdo mají žilní problémy, například křečové žíly. A je u nich nějaká pravděpodobnost nebo nějaké riziko vzniku trombu, především to znamená krevní sraženiny. Týká se to hlavně cesty letadlem. Pokud je to cesta letadlem která trvá delší dobu, tak samozřejmě důležité jsou speciální punčochy, které snižují riziko trombózy, ale co je důležité, je také Bonapur. A to díky kyselině listové a dalším složkám, které jsou v něm obsaženy. Pan docent Kužela doporučuje alespoň týden před cestou minimálně 3 tobolky Bonaporu denně a potom další 2 dny pokračovat. Samozřejmě, když se začne dříve, tím lépe, protože víme, že složky, které ten Bonapur obsahuje, vlastně zlepšují cévní problémy v cévním řečišti a podobně, takže preventivně ten Bonapur může udělat hodně dobrou a velkou práci pro to, aby ty problémy třeba v tom letadle nenastaly. Nebo když se jede i dlouho autobusem, můžou být problémy a podobně. Takže já jsem vlastně doporučila té své kamarádce několik našich preparátů. Jednak pochopitelně Nutrabonus Simbu, protože to je základ proti všem střevním příhodám. Pokud to někdo nebere stabilně a systematicky, tak je dobrý začít alespoň měsíc předem před tou plánovanou dovolenou, abychom podpořili imunitní systém a aby se vytvořila vlastně zdravá, silná a zdravá střevní mikroflora, která nás bude chránit právě před těmi, říká se tomu alimentárními onemocněními, to znamená těmi infekcemi z různých potravin, které třeba nejsou úplně v dobrém stavu nebo obsahují různé mikroorganismy, na které my nejsme zvyklí a se kterými se potýkáme obtížně. Potom je důležitý gastronut pro dobré trávení, odolný žaludek, správnou funkci žlučníku, ten se užívá se buď při potížích, to znamená nárazově, třeba při pálení žáhy, tlaku v žaludku a různých těch dalších dyspeptických problémech,
ale může se užívat také preventivně, protože my si třeba někdy chceme užít něco, co není úplně v našem životě běžné a co víme, že nám třeba neudělá dobře, jako je třeba grilování někomu, to dělá těžký žaludek a podobně, chceme občas nějakou tu oslavu, že jo, s alkoholem také prožít. Takže tam gastronut opravdu chrání tu sliznici žaludku a zlepšuje trávení všech těchto potravin, které by nám třeba mohly způsobit problémy. Vyzkoušejte to, máme to už prověřené. Důležitý je Revitin. Ten je důležitý jednak proti únavě, jednak proti ztrátě minerálů, je dobrý na hydrataci organismu a také pro krásné bronzové opálení, a to i u lidí, kteří jsou opravdu čistí blondiáci, tak není pravidlo to, že se spálí, ale ten Revitin preventivně vlastně dodá do kůže látky, které vlastně chrání před tím spálením. A samozřejmě působí také proti stárnutí, protože zháší vlastně v kůži, která je zatížená slunečním zářením, volné radikály. Takže Revitin jednoznačně jako pitný režim denně 365 dní v roce. Proto také se jmenuje Revitin 365. Velmi důležité je na dovolenou, zvláště k moři Amoroso, ale i na hory třeba, když jedete, protože tam ty sluneční paprsky také jsou velmi intenzivní, takže je to pro krásné opálení, preventivně používat samozřejmě, nebo i pokud se spálíte nějakým nedopatřením, tak to funguje a máme ho vyzkoušený a opakovaně vyzkoušený i při slunečních alergiích, kdy opravdu se stane to, že večer si to namažete, to místo, kde se ta sluneční alergie projevila, a do rána jste v pořádku. Jo, opravdu to tak funguje, máte zkušenosti třeba i na internetu, na našich webových stránkách, můžete se o tom přesvědčit sami. Funguje také na hojení a štípance, když jsou třeba od komárů. Tam je potřeba mazat opakovaně to postižené místo a přestane to pálit, protože v Amorózu jsou látky, které vlastně tlumí záněty, a takže to potom tolik nepálí. A pochopitelně Amoroso také opět díky antioxidačním účinkům, které tam jsou, díky složkám, které obsahuje, tak velmi významně působí proti stárnutí. Doporučujeme stříkat se průběžně Amorózem, roztokem z Amoroza na pláži, případně si ho můžete dát na noc po osprchování, anebo už při spálení a těch výše zmíněných slunečních alergiích si můžete udělat kašičku a nechat to na té pokožce přes noc a uvidíte sami, co to udělá, jaké to má překvapivé účinky. No a do rezervy jako pojistku doporučuji vzít si na dovolenou Nutraben Forte. Kdyby něco na imunitu, když jsou nějaké záněty, by vás postihly, zuby vás chytly a podobně. Tenhle ten balíček na tu dovolenou vyjde přibližně na 2500 korun. Ale když si uvědomíme tu cenu, jakou má ten odpočinek a ty krásné zážitky těch 7 dnů, 14 dnů, 21 dnů, tak se to asi nedá vůbec srovnávat. Čili pro ten náš klid a ta spokojenost je vždycky v životě to nejcennější. Takže pokud jedete na dovolenou, tak vám přeji, abyste ji prožili krásně a aby se vám velice vydařila. Děkuji za pozornost.